Abych furt nejel svýho oblíbenýho exotika, tak se si pro změnu chutí. Já jsem to taky jmenoval, ale mám spíš řeči. Ale to já to nikde nevidím prostě, jsem to nikde nevidím. Jsi schopný, ale to nemá vždycky. Alberto to mají, ale jenom na severu. Mají velký výběr, tam koupíš i ty malý. Ne, tak já tam čas od času jedu nakoupit, že jo, tak když už dělám nákup, tak si to tam vemu, že jo. Tam kolikrát asi mají tady ty chlazny. Tady v malém Albertu mají teďka toho Samra, jenom jako pleser, anebo originál. A já, ty vole, tu kapu nemůžu. Ale vždycky tam mývalo ten exotik právě. No právě, a teďka jak je ta edice, ta party a Samra, tak jde jednu z kurských chladí. No a já jsem si to bral a chlazený je to pitý. Chceš mi udělat kapitána? Ale no jo, ale zachránila jsem to mlíkem. To je to. Ale jak říkám, vlastně z toho paká máš po 5 bodech, že jo? Ale když tam naházela všechny ty víčka z Dena, co jsem měl doma, no, tam bylo skoro... No možná i přes 2 kila bodů. Ale kdyby sbírali, kdyby byla soutěž na Fivovi, tak to by se měla asi všechno celé, co máte zásoby. Kde se bývaly soutěže na Fivovi? Oni se mi tady s Gambrem s tou bundou, ne? To řeš, máš tam tam, znaš toho. Kontrolor, asi čepný kontrolor, ne? Tam máš těch 5 pravidel, na 3 pravidla, ty zlatý pravidla. Já si pamatuju, jak jsme byli už známí, Karo, já byl jediný, kdo tam čipoval pivo. A to, ale minule si vypadal jinak, jsem dočipoval, já jsem načipoval asi 3 kousky. Max ujel. Oni je odnesli, já zakoval, a během minuty jsem čipoval další asi 5 kousků. Tak já jdu do brány, nejme. Máte golmana? David, je golman? To zamkli šatně, ne? Jo, co schovat? To se na to vysral. Dobrý, jo, tak to bude se vnitřky. To se na to vysral. Už. Počkejte, hráš, to není golman. Jo, tamhle, už ho vidím. Já jsem hrozný člověk. Co zjišťu? Čekáme na to nejlepší. No, až to bude 10, tak já jdu domů. Možná budu koukat na pohoda. Sparta. Zrcadlovka. Hledal jsem něco okolo 10. I z brašna. Brašna, objektiv, baterie plus snad 16 gigovka. Vyšel celý zrcadlovka. Jo, jasně. To je pěkný. Jasně, až vyhrajeme ty miliony. Ne, jak na rozkáčku zrcadlovka. Já chci Note 23. To neexistuje. Hezky, Benny, hezky balón. Dobře, tak poutra.
teď už možná půjde nějak chodit. Vypadá, že jsou... Sám si, sám si dejme. Budeme dělat nějaký rozhovor. Teď rozhovor, to je nejlepší, rozumím. No jasně, ale nepotřebuji tam chodit, když se mě chtějí dát do kuby. No to musíš být správný paparazzi, rozumím. To neber na lepší uvážení. Myslíš, že, jako, že by to sklidnilo, jo? Ne, to bys to mohl prodávat. Ty musíš ještě víc popudit. Bum. Přemýšlel jako, vypadal, jak kdyby hledal Braille. Tak mu budeš poradit. Ale tam jde jako, chápu, že se to snaží vychytat, jo, ale chápu, proč skočí takovým způsobem, že tam pak točí ty sudy. Jo, trvec. Maminka byla taky taková víc. Ne? Bylo se takové? Hezký balón, hezký balón. Já jsem to ale nikdy nevyčetla ani. Já jsem nezpráva. Ne, vůbec nic neříkala. Jo, jo, jo. Že ona potřebuje. A oni padou autem. Jo, jo. Dobře, Jení, dobře. Ne,
No to tím v pátek ten dál. Já nechal to Jo. No jasně, Čech ne, byl kapitán Chelsea tenkrát. No. Já tě ani konkrétně nevím, musím ale nějaký slovo říct. Jaký góly, no. Podej góly, není špatný. Osm gólů. Thank you.
Hezky. To pro sebe jde hrát, pro sebe to zpracovat. Ty dlouhý dva zápasy zase. Ten kotník, on už tenkrát se možná do toho souboje a pak maradil. To tam bylo jako blbě, ale možná to bylo říkáš, ne? No právě, no. Ale on ne jako, že by to, on mě nechce, že? Když si to zavíjí, pak to a on to tak. No. A to nemá dělat, no, to bylo to, já vím, to je fluido. No, že on je Lukáši taky takový, víš co? Od toho emoce prostě, no. Dobrý to. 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 Ještě 5 minut. Do 80. 4 hodiny, 4 hodiny. Ještě na půl hodiny. Protože už jsem svoje sestry. Yeah.
drží ruku. Ostáhnu rukou a hraj, ty vole, no. Offside. Byl tam. Nebyl, jo? Nebyl jasný. Ško, pojďme se nazad. No to víš, jo. No, tato. Mu zavolej. Pojď tohle dělej! Jo? Hej, žlutá, žlutá, žlutá hraje, žlutá hraje. Máš tam lidi, že to zhodou? No? Prosím. Hej, co je? Ty vole. Tam.
je výborně. To jasný máte. Je to zakončený. Jdem samotnou půjdu. Vy to nemusíš mi zvětšit, si můžu. Co? Tak si koušli aspoň nějaký, aby jsi vidět. Půjdu samotnou. Mě nedá, protože musíme platit. Co? Protože musíme zaplatit. Otáví jenom vokut, než to už bude chutno. Jsme stále jdu zadarmo. Což mám mít na chatku, to je tam to. Co bude dohle zopat? Dobrá. To je kotník. Vůli kde? Nebo tam pata ho bude, tam mám patu. Thank you.
Dalej, to vymyslete něco. Honzik je tam hezký. Pusto! Nebyli. Krásně, hezky. Škoda. To si komu předat? Pište tam pryč. Do špičky, jo, to bolelo. Do špičky. To bolelo, no. Dobře. Tak. Hezký kuce, ale škoda, hezký. No! Lajdák, máme rohy. Ještě hraj! Tyvo, to je škoda! Finálka. Pojď, pojď!